Už kameruješ. No, myslím, ale... Nic nemačkej. Ne. Žádný kopačky, žádný dobusy, Dopust se mu se dává. žádný kopačky, boxy. Box! Nic nemačkej. Nemačkám. Vidíš, že? Jo, kamery. Pomaly. Ale netrápej. Já jsem ti to říkal, tobě něco, ne? Jeď přímo. Nedělej, neotáčeš se tak, normálně. Nedaj mi hlavu dolů. Pozor, pes. Hezky. Pomaly. Dopředu, ty musíš. Ale ty jsme... Ty ne... Lítal. Pomaly. Doktora, teď vypal. No, tak kaj děláš? Ty to jsme máte. Jo. Ve přímo na nás. No, úskok. Jak jsi ukazoval? Ne takhle. Dopředu, druhou rukou. Krasovička. K němu blíž. No dává teď. Já vím. Dobrý. Ještě. Stačí, to už stačí, vypni to, nedá si to vypínat. Stačí. No, jdete. Kaj děláš čaje?